jestli mohu poprosit, pojďte se všichni za hodnici soustředit. První běh na Plošín. Plošín to je... Pojďte pomaloučku na schody, já vás budu doprovázet povídáním. Plošín to je taková naše sopka, tady nad Spáleným Pořičím. Už nějakou chvilku nesoptí, ale dělá nám tady dominantu. Prosím, udělejte pozice na schodech, ať budeme na tom sluníčku, ať tady nejsme dlouho. Let me love you, I'm on fire. Can't you feel my desire? I wanna take you higher. It's the simplest thing. Hard to see, but I want to be the one and only thing you feel. 5, 4, 3, 2, 1 a startujem. Šťastnou cestu a hodně dobré dojmy z běhu. Ahoj.